Ahoj, já jsem Martin ze Zvládnuto a vítám tě u videa, ve kterém se podíváme na takový jemný úvod do odměněného formátování Pixelu. Když se pustíme do nějaké názorné ukázky toho podmíněného formátování v Excelu, tak bychom si možná mohli říci, co to vlastně je. Samotný pojem se skládá ze dvou slov. Podmíněné formátování. Formátování teda souvisí s nějakou grafickou úpravou buňky, dejme tomu. Pokud někdo neví, třeba jak se to dělá manuálně, tak se určitě podívejte na naše video, kde tohle to vysvětlujeme. A to druhé slovo je podmíněné. To znamená, že se bude formátovat vlastně za nějaké podmínky. Jo, a my ty podmínky vlastně můžeme nastavit. Dejme tomu, že mám nějakou tabulku, kde chci třeba barevně zvýraznit nějaké hodnoty, tak to můžu udělat třeba ručně, jo, pokud je ta hodnota větší třeba než nějaké číslo, tak já samozřejmě si můžu jet buňku po buňce a teď si jako krásně zvýrazňovat, což jde docela dobře, dejme tomu, pokud máme tabulky menších rozsahů. Jo, desetiřádkovou tabulku asi jsem schopný takhle dělat, nicméně je to práce navíc. A pokud se mi třeba hodnoty v té tabulce změní a já budu muset znova přebarvovat ty buňky, tak je to zase zbytečná práce. Pokud mám už tabulky, které mají stovky řádků nebo nejlíbí třeba tisíce a chtěl bych tam něco takhle zvýraznit, tak v tu chvíli už je to samozřejmě neskutečná práce nebo nepředstavitelná práce, že bych tohle toho zrovna měl dělat ručně. Takže to je věc, kterou si v tomto videu ukážeme, jak to dělat efektivně. A je to takový jenom jemný úvod, jo? Protože v tom podmíněném formátování se dá dělat hodně věcí a je k tomu třeba potřeba i nějakých jako dalších znalostí toho Excelu. Takže se pojďme do toho rovnou pustit. Já jsem si tady pro vás připravil několik tabulek, kde si to ukážeme. Já tady mám nějakou fiktivní firmu, nějaké fiktivní výnosy s tím, že dejme tomu, já bych chtěl nějak jako zvýraznit ty nejsilnější měsíce. Jo? Takže si označíme levým kurzorem myši kompletně celý ten sloupec, kde máme hodnoty. A podmíněné formátování najdeme hnedka na kartě domů přibližně uprostřed nebo kousíček doprava toho středu. Jo? Tak a to si rozklikneme. Máme tady nabídku, kde teda můžeme zvýrazňovat buňky podle nějakých pravidel. K tomu se dostaneme až později. Já bych nejprve využil toho, co nám Excel jakoby sám nabízí, relativně jednoduchýho. A může nám to zpřehlednit tu tabulku. Jo, protože ty hodnoty tady, když já se podívám na ty hodnoty, které tady máme v tom sloupečku, tak hledat v tom ty nejsilnější nebo nejvýraznější měsíce už je jakoby pro člověka náročnější. Musím se nad tím zamyslet. Jo? Pro mě je mnohem jednodušší, když bych se třeba podíval a viděl tady nějak barevně vyznačeno, že v tom říjnu a v prosinci byly ty výnosy třeba nejvyšší, jo? Nebo v únoru. Takže to můžeme udělat třeba přes datové pruhy. Datové pruhy nám vlastně tak nějak jako zvýrazní v rámci těch vybraných hodnot ty nejsilnější a ty nejslabší datovým pruhem. To znamená, o co je ten pruh delší, tak o to je tam ta hodnota v té buňce vyšší. Jo, samozřejmě jsou tady přednastavené nějaké barvy, tedy nějaká přechodová, samozřejmě souvislá. Můžeme si vybrat, na tom zase tak nezáleží, nebo spíš, aby nám to sedělo graficky třeba barvám, které v té buňce používáme. Takže já si tady zvolím třeba zelený datový pruh. A v tuhle chvíli, když už se na tu tabulku já podívám, tak mně přijde trošku přehlednější v tom, že vím, které ty měsíce byly nejsilnější. A ono to bude fungovat dokonce, když my ty hodnoty v těch tabulkách nebo v tom sloupci změníme. Takže dejme tomu, že já jsem se spletl, dejme tomu té hodnoty v prosinci, a nebylo to 930 tisíc, ale bylo to třeba 1 230 000, tak se mi po odenterování vlastně přepočítají všechny ty hodnoty. Jo? S tím, že si to najde samozřejmě tu nejnižší, což je těch 120 tisíc tady v září, tam nám dá ten datový pruh nejmenší a nejvýraznější nebo nejsilnější měsíc byl tady, tak v tu chvíli tam je ten pruh samozřejmě nejdelší. A co je mezi tím, tak nám jakoby hezky rozpočítá. Jo? Takže tohle je jedna z věcí, jak třeba můžeme podmíněné formátování využít, a teda je to pomocí těch datových pruhů. Tak, pojďme se podívat na druhou tabulku, kde jsem si připravil výsledky. Máme tady nějaké účastníky, kteří získali body v nějaké soutěži a
Zkusme použít teda ty datové pruhy, jako jsme měli doposud. Jo, takže já sem třeba zvolím zase ty zelené. No a teďka, když se na ty datové pruhy podíváme, tak už to není tak efektivní, protože ty hodnoty, které my tady máme u těch lidí, tak jsou zrovna v malém číselném rozsahu. Jo, v tom předešlém příkladu jsme měli prostě nějakých 100 000, to byla ta nejnižší hodnota, a ta nejvyšší byla 1 200 000. Takže tam ten rozptyl je velký a Excelu se to dobře rozpočítává. Tady, když se na to podíváme, tak nejnižší hodnota je 73 a nejvyšší hodnota, jestli koukám dobře, tak je 84. Jo, ale není to zase tak dobře vidět. Takže Excel myslel, nebo vývojáři mysleli i na tyhle ty případy. Já si to zase označím. Vymažu si formátování, který tam mám, protože to by mi tam zůstalo a dvě by se mi pletly. Formátování podmíněné, třeba jakékoliv, jo, ale v tomhle případě se samozřejmě zaměřuju na to podmíněné, tak mám tady. Takže si klikneme vymazat a dáme vymazat formáty. Jo, tím se zbavíme veškerého formátování. Já jsem se teda zbavil zrovna i ohraničení přitom, tak to si vrátím zpátky. A pojďme si teda ukázat, jak na to. Najdeme do barevných škal, které nám vlastně fungují tak, že nejnižší hodnotu označí nějakou barvou a nejvyšší jinou barvou a mezi tím hledají barvy, doslova barvy, které jsou mezi. Takže nejvyšší, třeba tady ta škála funguje tak, že nejnižší hodnotu nám zvýrazní červeně, nejsilnější potom zeleně a mezi tím budou nějaké odstíny červené a zelené, jo? Takže žlutá, oranžová prostě a tyhle barvy. Takže já třeba, když si zvolím tuhle škálu, tak najednou je to pro mě přehlednější, protože já moc dobře vím, že nejsilnější hodnota je u Gabriela, který má 84 a nejslabší je u Adély, která má 73. Jo, a je to zvýrazněné červeně. My bychom nemuseli samozřejmě používat třeba jenom tyhle ty barevné škály, jo? Máme jich tady víc, zase záleží prostě na barvičkách, jo? Které nám vyhovují, na kterých to třeba dobře vidíme, nebo které budou vhodné k prezentaci toho, co my tady vlastně děláme. A můžeme použít třeba i sady ikon, jo? Které fungují prakticky stejně. Tady, když se podívám, samozřejmě, tam to bylo na odstíny, takže to bylo trošku přehlednější, jo. Ale kdybych chtěl použít třeba nějaké ikony, jako jsou šipky nebo nějaká kolečka, tak mi to tady ukáže třeba tři nejslabší hodnoty červeně, tři nejsilnější zeleně a co je mezi tím, tak je žlutě. Takže i tohle to je jeden ze způsobů, jak bychom to mohli sformátovat. Jo? Tak. No a pojďme se podívat na ty naše výnosy ještě jednou, to je poslední věc, kterou si ukážeme v tomto jemném úvodu, co to do toho podmíněného formátování vlastně. Tak dejme tomu, že já budu chtít zvýraznit všechny hodnoty, které jsou vyšší než 500 000 korun. Tak, na to mi tady samozřejmě už nestačí ty datové pruhy nebo škály či ikony, ale musíme jít do pravidel zvýraznění buněk. Jo? S tím, že my tady máme vybrané nějaké, které jsou asi jako nejčastější, nebo se třeba používají nejčastěji, a zvolíme si rovnou větší než. V tu chvíli nám tady vyskočí dialogové okno, ve kterém my si zvolíme hodnotu, ve které teda bude hodnota větší než, jo, a už to tady máme jakoby přeznačené, které hodnoty by to byly. Takže já si dám třeba hodnotu větší než 500 000. A zvolíme si barvu zelenou. Jo, dáme si zelená výplň s tmavě zeleným textem. Potvrdíme a je to. Takže vlastně během dvou kliků, dejme tomu, jeden, druhý, třetí na potvrzení, během tří kliků máme tady vlastně zvýrazněné hodnoty buněk, které jsou větší než 500 000. Nabízí se otázka, jak to změnit v případě, že už třeba nechci zvýraznit hodnoty, které mají jakoby víc než 500 000, ale dejme tomu, že to změním a chci zvýraznit hodnoty, které mají víc než 400 tisíc. Kde vůbec najdu to pravidlo, které teďka jsem nadefinoval? Když si kliknu na podmíněné formátování, tak si sjedu plně dolů do té nabídky a tam mám možnost spravovat pravidla. Tak, a tady mám to naše použité pravidlo. Jenom upozorním, že tady nahoře máme zobrazit pravidla formátování pro aktuální výběr, tento list nebo jiné listy. Já jsem si to tady označil, takže ten aktuální výběr mi na to sedí. Jo? Když bych ale vyklikl ten výběr těch buněk a zvolil bych spravovat pravidla, tak
defaultně je tam nastavený ten aktuální výběr a já tady nemám nastaveno nic v tom aktuálním výběru, jo? Protože mám označenou nějakou buňku D7, kde prostě nic není. Takže se neděste, že třeba jako nenajdete prostě to svoje pravidlo, chyba bude tady. Jo? Tak, ale když si zvolím tento list, tak už tady mám to svoje pravidlo. Mám tady napsáno dokonce, pro jaké buňky platí, na což si můžu kliknout a vidím krásně teda v jaké části toho listu platí to moje pravidlo. No a potom tady jsou teda, je tady napsané to pravidlo, to znamená hodnota víc než 500 000 a formát, který vlastně se k tomu přiřadí, jo? Pokud ta buňka nebo ta hodnota v té buňce splní tohleto pravidlo. Tak, a pokud to chci editovat, tak na to stačí kliknout buď jednou a potom tady přes tlačítko upravit pravidlo, nebo na to kliknout dvakrát a dostávám se do trošku jiného dialogového okna, než jsme měli předtím, ale funguje to úplně stejně. Tady to je mnohem jakoby rozšířenější nabídka, s kterou si ukážeme třeba někdy, jak pracovat. Každopádně, tu hodnotu máme tady vpravo. Jo. Takže si to změníme, dáme hodnota buňky je větší než těch 400 000 a potvrdíme. Klikneme na použít a v tu chvíli se mi tady vlastně označil navíc i ten srpen, kde máme těch 420 000. Tak, já myslím, že na takový úvod nebo představu toho, co vůbec podmíněný formátování v Excelu je, by nám to mohlo stačit. Pokud se vám tohle video líbilo nebo nějakým způsobem pomohlo, tak budeme rádi za nějaký like, hezký komentář, případně nazdílení třeba kamarádům, kterým by tohle tam mohlo pomoct. A kdo by se chtěl v Excelu třeba víc dokonalit, tak určitě se můžete podívat na nějaká naše videa, nebo můžete využít teďka na Zvládnuto Store, máme kurz v Excelu, který je zdarma. Jeho závěrečným výstupem je vlastně i test, kde se prostě můžete naučit spoustě dovednostem. Takže se mějte krásně a já se na vás budu těšit u dalších videí.